analfabeta negramotná Jána Uličanského se stala nejúspěšnější slovenskou knížkou pro děti. Ale mohu čtenáře ujistit, že je to knížka univerzální, mohla by se odehrávat kdekoliv na světě. Analfabeta negramotná je taková šílená holka, v životě nepřečetla ani jednu knihu, chodí oblečená možná trošku ve stylu punk a ona žije jen s babičkou a s maminkou. A jednoho dne právě na Vánoce se rozhodne utéct z domu a chce najít svého tatínka. A na tom útěku se uchýlí do knihovny, kde je spousta knih, nejdřív to přijde naprosto šílené, že vůbec může existovat tolik knih, ale potom se tam setkává postupně s dětskými hrdiny, jako je Pipi dlouhá punčocha, Paleček, dokonce, jak se píše v jedné kapitole, se málem zabouchne do Harry Pottera a vidí, že svět knih a svět čtení dává prostor k obrovské fantazii a že jestliže ten tatínek ve skutečnosti třeba není k dispozici po ruce, takže může být ještě i nějaký tatínek v literatuře, že v literatuře najdeme odpověď na všechny otázky. Ale co je na té knize nejcennější, že není psaná vůbec didakticky. Ona je psaná opravdu z pozice té šílené analfabety, velice živým jazykem a myslím, že děti se u ní především dobře pobaví.